září roku 1939 napadla hitlerovská vojska Polsko a začala druhá světová válka. Polský lid přijal nerovný boj. Německo proti němu nasadilo více než 60 divizí, 4300 děl, 2600 tanků a 1500 letadel. V dubnu roku 40 napadá Hitler Dánsko a Norsko, v květnu Holandsko, Belgii, Francii. V dubnu 41 Jugoslávii a Řecko, v červnu Sovětský svaz. V prosinci vstupují do války Spojené státy. Ve druhé světové válce bojovalo celkem 59 států. Zahynulo na 55 milionů lidí a hmotné škody se odhadují na 600 tisíc miliard našich korun. O 5 let později, v srpnu roku 1944, se bojovalo i tady, ve Slovenských horách. Centrem slovenského národního povstání byla Banská Bystrica. A tam také vyvrcholily letošní vzpomínkové oslavy. Drahí hostia, súdružky, súdrovia, drahí priatelia. Dovolte mi, abych na začiatku mene predsedníctva ústredného výboru komunistickej strany Československa srdečne pozdravil toto zhromaždenie, pozdravil vás všetkých, pozdravil hrdé povstalecké mesto Banskú Bystricu, aby som osobitne srdečne pozdravil všetkých prítomných i neprítomných účastníkov slovenského národného povstania a československého odboja, aby som srdečne pozdravil vojakov, dôstojníkov povstaleckej armády, veliteľov a bojovníkov partizánskych jednotiek, aby srdečne pozdravil všetkých, ktorí sa po roky zúčastnili tvrdej ilegálnej politickej práci a všetkých, ktorí na našich vnútorných frontoch i na svetových frontoch pomáhali obnovovať slobodu českého a slovenského národa, obnovovať slobodu československého štátu. Osobitne srdečne pozdravujem tých súdruhov a priateľov, ktorí z iných krajín bojovali spolu s našimi ľuďmi v našich horách a na našich frontoch. Srdečne pozdravujem bojovníkov, sovietských občanov, poľských, maďarských, jugoslávskych, bulharských, francúzskych a ostatných, antifašistov nemeckých, proste všetkých ľudí, ktorí na našom území pred 25 rokmi bojovali za našu i za svoju slobodu. V pražské Lucerně hovořil k výročí povstání doktor Samuel Falťan, předseda Svazu protifašistických bojovníků a místopředseda vlády. Ze slavnostního shromáždění poslali zdravici českého lidu a vlády České socialistické republiky lidu slovenskému. Ministra kultury Miroslava Brůška jsme zachytili na slovenském večeru v pražském kinu Blaník. Byla tu premiéra filmu režiséra Elo Havety Slávnost v botanické zahradě. To jsou hlavní představitelé filmu. Současně tu měl premiéru i dokumentární film režiséra Ctibora Kováče o slovenském národním povstání. New York. Toto jsou záběry z triumfální cesty prvních mužů, kteří osobně navštívili měsíc. Kosmonauté z Apollo 11, Neil Armstrong, Edwin Aldrin a Michael Collins projížděli Wall Street směrem k Broadwayi, přejmenované pro tento slavnostní den na Apollo Way. Kosmonauti se svými manželkami na radnici u starosty města Lindsaye.
budovou OSN odevzdalo trio kosmonautů generálnímu sekretáři Utantovi kopii plakety ponechané na měsíci. Už téměř rok dochází ke srážkám mezi katolíky a vládnoucími protestanty severního Irska. Nejhorší pouliční boje nejen za minulý rok, ale za posledních 34 let vůbec, byly začátkem srpna v Belfastu. Situace hrozila přerůst v občanskou válku. 20. srpna převzala odpovědnost za bezpečnost a pořádek britská armáda. Soudí se, že uklidnění je přechodné a že klid nenastane do té doby, dokud nebudou vyřešeny naléhavé sociální a hospodářské problémy severního Irska. Nastoupené řady požárníků na Strahovském stadionu. Tady vyvrcholila soutěž požárních družstev Čech a Moravy. Probojovalo se do ní 58 jednotlivců a 63 družstev, celkem 1000 lidí. Nejen oni, ale všichni ti dobrovolníci, kteří se třeba do závěrečného kola neprobojovali, zachraňují v naší zemi mnohdy milionové hodnoty. I v mezinárodních soutěžích si naši počínají velmi dobře. Úspěchy tam mají zvláště naše ženy, i protože žena požárnice je ve světě jistou raritou. V brněnském mistrovství světa cyklistů jsme museli vypít kalich hořkosti až do dna. Trofeje žádné, a tak nám ze všeho zbyl jen stadion, na němž sledujete stíhací závod, ve kterém se v dramatickém boji utkali Italové se Sověty. Zvítězili Sověti. V hodinovce za motorovými vodiči bojovali o zlatou medaili Holanďané Stam a Boom. Zvítězil Boom, za hodinu ujel 66 km 800 metrů. K poslednímu závodu mistrovství na trať Masarykova okruhu vyrazilo 171 silničářů z 31 zemí. Naši si v prvních kolech vedli dobře. Souček se dokonce několikrát pokusil o únik, ale nepodařil se mu. Do 10. kola byl obraz stále stejný, jelo se ve dvou skupinách. Těsně před cílem však unikl z 10členného pelotonu Dan Mortensen, závodník, který den předtím úspěšně bojoval v hodinovce družstev. Ke stříbrné medaili z Mexika přidal Mortensen i zlatou z Brna. A nakonec vám všem pozdrav z Chmelové brigády. Myslíme jenom na to, že Chmel je naše zlato. Jediné, co nám zlato, je Chmel a jenom Chmel. Keďáte! Pro pivo, pro pivo, děláme to pro pivo, pro pivo, pro pivo. Všechny každý Čech,